Fotbal pro mě znamená celoživotní láska. Mám to štěstí, že jsem se fotbalu věnoval odmala, že jsem to dotáhl jako profesionální hráč a de facto i jako profesionální trenér. Fotbalu mě přivedli rodiče a vlastně můj třídní učitel. Jsem začínal někdy ve třetí třídě, asi v 9 letech, v Sušici na Šumavě. Já vděčím hodně svýmu třídnímu učiteli, tělocvikáři, panu Webrovi, který mi dal vlastně průpravu jak atletickou, tak gymnastickou. Tenkrát existovaly, myslím, že výběry České republiky někdy do 13, do 14 let a hrozně mě potěšilo, že jsem vlastně, já nevím, v těch 13, mě tam tenkrát zvolili kapitánem, že jsem byl vlastně kapitán malého klubu, že tam byli kluci z Ostravy, z Brna, ze Sparty. Na ten samozřejmě první ligový zápas si asi vzpomene každý. Já myslím si, že to bylo zrovna v tom Zlíně, protože myslím, že jsme hráli s Duklou první zápas. Přišlo tam, myslím, já nevím, 6-8 tisíc lidí. Ten zápas nám docela sedl, jsme vyhráli 3-0. No tak na ten první gol se samozřejmě taky vzpomenu. Čekal jsem na něj docela dlouho, mně se tam povedlo, jsem 15 minut před koncem hlavou vyrovnávat na 1-1 a odvezli jsme si tam cenný bodík a mám rád, že i z těch třech gólů, co jsem v té lize dal, jako z pozice nějakého toho defenzivního hráče, tak vesměs ty góly rozhodovaly v obodech, což mě těší. A pak třetí gól jsem myslím dal pak v Rezu Příbrami, kdy jsme porazili Plzeň, moji kmenovou Plzeň, když jsem taky se po hlavou po standardce prosadil a taky to znamenalo 3 body. Samozřejmě jsem přemýšlel, jak u toho fotbalu zůstat, protože samozřejmě fotbal miluju, takže jsem se vrhl na nějaký jako aktivní hráč, tak jsem si vlastně dělal nějaký trenérský licence už v průběhu té aktivní kariéry. V Příbrami vlastně vznikaly sportovní centra. Povedlo se mi docela s těma klukama jako Ústavský kousek, že jsme hned ten druhý rok můj trenérský jsme dokázali s tou Příbramí postupit do dorostenecké ligy. Se mi povedlo vychovat spoustu kluků nejenom pro Ačko Příbramy, ale i pro reprezentace, pro ligu. A což si myslím, že hlavně pro toho trenéra mládeže, si myslím, že než nějaký výsledky, tak je vždycky podle mě takový hlavní ukazatel, kolik vychová hráčů právě pro ligu a pro reprezentaci. Za těch 8 let už jsem cítil, že už jsem trošku takový jako vyčichlej a že potřebuji nějakou změnu. Tak jsem se po nějakých 15 letech vracel zpátky do Plzně a zase do role šeftrenéra mládeže. Po nějakých 8 kolech v lize byl odvolaný Jarda Šilhavý od Ačka, vlastně přivedli Pavla Vrbu a vlastně nás spojili a přesto, jsme se neznali, tak si myslím, že jsme se naladili rychle na stejnou notu a bylo z toho nějakých skoro 6 let. Když vezmu nároďák, tak možná 8 let úspěšné spolupráce a jsem rád, že jsem v té Plzni byl v době, kdy se z průměrného ligového týmu stal špičkový tuzemský klub, a který má úspěchy v Evropě. A vlastně hned tu následující sezonu se nám povedlo vlastně na zbořeniště, když to vezmu, jsme vlastně vyhráli první titul pro Plzeň, což byla prostě něco neskutečného. Plzeň vždycky byla spíš hokejové město, teď z toho hokejového města se spíš začalo stávat fotbalové město a já jsem měl až někdy husí kůži. Tu sezonu já hodnotím jako životní, jo, protože vlastně v té době jsem ještě působil s Pavlem jako asistent u nároďáku a povedlo se nám vlastně ten rok postoupit na mistrovství Evropy do Francie. Do toho jsem dostal nabídku do Plzně, jsem po 4 kolech se trénoval Viktorku a samozřejmě z těch 3 titulů, co jsem v Plzni zažil, tak samozřejmě tohle titul si cením nejvíc, protože přece jenom hlavní trenér má daleko větší zodpovědnost než ten asistent.